Stačíš? Je, už to jede. A co mám udělat? Co předtím? Já jsem ale předtím nic nedělal. Zlas. Ne. Dělej to. To není pravda. Ardema. Já nechci vypadat na videu jako retard. Já to nikomu ukázat nebudu. Teda už pomeranč o tom svědčí. Ahoj. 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 Zdravím všechny posluchače tady a diváky. Všechny vás mám rád, ale tak není to tady jak tady s Domčou. Klasik. Ještě Už ne, naposledy, prosím. ale no tak. Stačí? Ještě naposledy, pojď to pustit, naposledy. Jsem to udělal dvakrát. One more time, boss. OK, pro diváky. Chceš ještě to vzkázat svým fanouškům? Samozřejmě, vydržte. Bude to lepší. Tak to by stačilo, ne?